Fijaste, tipo la Nevin, por eso era aquello. Allá por una vez, un tal Harry se vino. Ahí lo en un brani, un bono jazz. Y lo un jazz, ni aquí, ana idlo, ni esto, no sé, piti. Yo no sé si esto es ni esto. Cosa, Gravu, ne, prasa, ne, steaky. Ne, ambacie, ne, ciao cici, kvietag, ne, a jaki idą fila, testoryny, ne, cinskindla, ne, zeli, ne, pażitka, cibula, pićo, ne, brambory, ne, bez owladu asi ty wola, rosio. Nevím. Tak neharím vrů. Jitranice, ne, nehádej jídlo, kurva. No, tak to už mi to musel zbývat, že tam nemůžu vzít nic. Můžeš. Tři věci, jo. A můžu nějaký pití. Jo? Vodu, ne. Kolu, ne. Citronový pití, pivo, limonády nějaký, jako, no jaký bol, nevím, Sprite, ne, ovocný, co to je ovocný, vůl, nevím, jaký ovocný břichu, jaký ovocný osy, vole, nevím, grapový, vole, no, pomerančový, citronový, lesní směs, kola taky ne, Je zajímavé, jaký pití teda. Karamel. Píč, karamelový pití? Já nevím, to stejně to píčový na něm. To bych nemyslela ještě ani kofola. Nebo jo, no. Kofolu nemůžu. Tak. Mandarinka. Můžeš mandarinka? Můžu. Můžu Marlboro a mandarinku. Takže můžu samozřejmě nějaký píčoviny odma. Tak třeba melon. Taky. Mačku. Mačku, vole, jsme na Slovensku. To je jedno. Rybu. Jo, můžeš mačku. Míčku si tam můžu vzít. Můžeš, jo. Čem se ti bude míčka? Bez vody, vole. Už tam nebudeš mít ani nádobí. Budu mít tam app nádobí a MacBook můžu tak. Mekáč si tam můžu. Mekáč taky. Nebo třeba morče, vole. Můžeš on tady naše si můžu vzít.